Není pravdou, že by povýšili své zájmy nad péči o pacienty, je tomu právě naopak. Tito kolegové se odmítli podílet na klesající úrovni lékařské péče na neurologickém oddělení kladenské nemocnice, kterou dle nich zosobňoval nově jmenovaný primář. I přesto, že jsme na tuto situaci a možné zarucení život zachraňující péče, kterou naši neurologové celému kladenskému regionu poskytovali, naše ředitelství několikrát, a to i písemně, upozorňovali, nebyly naše obavy vyslyšeny. Současnou krizi tedy dle nás nezpůsobili naši již bývalí kolegové, ale někdo jiný. Od začátku i mého působení jsme byli jednotný tým a i v současné době, kdy zvažujeme nabídky více zdravotnických zařízení, aby jsme se uplatnili jako celý tým v poskytování neurologické péče v jiných regionech, tak přesto i nadále upřednostňujeme to, abychom mohli léčit tam, kde jsme před několika dny skončili, to znamená i v nových prostorách kladenské neurologie. Podmínkou je však, aby management podnikl změny ve vedení neurologického oddělení a to i bez ohledu na to, kdo by měl být novým primářem. Nejlépe by bylo, kdyby přešel z nového výběrového řízení na toto místo. Paní ředitelka nás na jednání žádala, abychom vydrželi, abychom ještě chvíli počkali a dali panu primáři Elisovi šanci. My jsme jí na to odpověděli, že si myslíme, že ten člověk svou šanci již dostal, nastoupil před měsícem a půl a za dobu jeho působení se nestalo nic menšího, než že se oddělení totálně rozložilo. Pro nás to byla ukázka toho, jak by se ten vývoj ubíral dál a důvod k setrvání ve výpovědi a odchodu z nemocničního zařízení. Neshody obecně se týkaly odbornostní a lidské stránky pana primáře Elise.